Takže o co teda go v dnešním challenge? Dám si random skin, podle skinu, teď mám třeba, teď budu hrát fialový skin, hej, to už vím teď. Takže budu hrát fialový skin, to znamená, že můžu používat jenom fialový zbraně. Podle pickaxu můžu používat healy, takže fialový healy, že jo, modrý healy, zelený a default ty, šedý. A podle glideru je matro, takže umbrella je, a tady ty basics je dřevo, zelený je brick a cokoliv víc než zelený je metal. O tom je dnešní challenge, let's go. Chci aspoň jednou vyhrát, aspoň jednou. OK, takže můžu používat jenom modrý healy, fialový zbraně a ještě uvidíme, co bude za glider. Takže fialový zbraně, to bude docela na hovno. Modrý healy, to znamená, že můžu používat big shield a to asi všechno, ne? Jenom big shieldy. Co ještě modrý? By the way, nevztahuje se pickaxe na houbičky, slurp trucky a takovýhle věci, jo? Takže možná budu parat slurpy. Ne. Co je tohle za glider, kurva? Tohle zelený, jo, to je zelený glider, to je z battle passu. Jo, můžu, ne, takže briky, musím používat briky. Jo, zelený, shooter, jo, máte pravdu, že ne. OK, co je čtyřky, to můžu použít. OK, let's go, takže so far máme tyhle ty dvě věci. Zna heaviny. OK, nice, máš 6 se 4. To je dobrý, to je dobrý, to je dost dobrý. Tak tohle už není dobrý. Holy shit. OK, let's go. Máme kill. Tak to bylo docela insane tohle. Ne! A čau. Nech se zabít. Asi bot. Já nemůžu to stouknout vlastně. No. Přijď tam nahoru. Zajď si pro drop. Oh, true. Potřebuji. Tak teď jsem se malem posral. Tak to úplně nevyšlo podle plánu. Modrý pickaxe. Epic. To prdele. Jo, má to pravdu, no. Dobrý, jdu slurpy. Protože potřebuju shieldy, což tam bude nejjednodušší. A ještě uvidím podle matra, no. OK, takže zase jenom big shieldy. Come on, fakt není jediný. Tak. OK, takže jenom metal, GG. Zelený zbraně, dám frenzy asi. Zelený zbraně jsou free, ale ještě záleží na pickaxe, na glideru. Připravte se, čete. Spadnu na ňu, hej, zelené zbraně najdu midgame. Tohle je epic. Tak to co znamená epic? Takže zase jenom metal, mi chcete říct? Kamarád. Wow! Mám to tak hard mířit. A já říkám, že double burst bude fungovat. Tu první burstku. A čo, stream sniper? Jele, já vím, že jsi stream sniper. Mě dej kill, ježíš kurva. No já vím, díky. Rally si, díky. A musíš s tím šnepat. A díky, Relisi. Díky. No, ale neděje mi to jednoduchý. Jako nebylo to zase tak extra. Jenom. Mám asi kde pak bude kempič, jakoby. Dobrá, MK. Buff. No tak to je GG, ano? Teď jsme asi dohráli. Jedině, že bych... to asi nevyhrál, no?
zrovna přebíjel, kurva. Ježiš, já mám dneska aim s tím ARKem do piči. Já nejhorší aim dneska s ARKem. Glider, epic glider, ok, díky moc. Takže zase metal. Ty pičo. Satěve, kamo. Oh, nice. Takže můžu používat zbraně. No way, right now. A tady je. A dej si minu. Kamo, jestli mě tohle zabije. Jo, zabije, protože je na páčkách, kámo. Jasně, že mě to zabije, když to je na... Dobrý. Kamo, co mi dal? Ten týpek reálně takhle čupí za autem a pak mě dá... Tyjo, co? Zajímavý. Jo, je modrý, vidím to tady, okej. Okay. Takže modrý zbraně, můžu používat jenom slurfishky, takže to možná půjdu tamhle. A glider mám, co je Type Whisper? Type Whisper, asi jo. Ale proč mám ta pustíka, to je dost. Tohle je speciální event. Takže... Metalony. Prosím, no tak. Jo, let's go, nice. Můžu zajebat henchmana. Ten má modrý AKčko. Ten má modrý AKčko, to si můžu vzít. A ten má SMGčko, který si taky můžu vzít. Let's go. A tamhle je jebka, jo. Tak nemáš modrý SMGčko? Žebrak. Ale ty máš modrý AKčko, let's go. Let's go. Hoď ještě jednou, no tak. Let's go. A tak už to zaokrouhlíme, ne? Přece je neskemneš. To piče, ne! Kurva, ne! Ne! Já to mám od opata. Já nevím, od kdy jsem začal používat vytrtý ty emoty. Až taky buď od opata nebo od agrela, no. Buď mám oko jestřába, samozřejmě, že mám oko jestřába do prdele. Ty pičo. Oh! Kamarádičko musí žít, hele. Ty jebko. Ne. Uzbende. Kurva. Už se asi jakoby nevyhýleš. Ano, hraju na páčkách. Ano, hraju na páčkách. Samozřejmě. Vole, jsem tam malém choukl, holy shit. Nice, no, tak ty jsi teda měl toho metalu. Shooting star. Ježiš. Oh, já mám nejlepší aim na světě do píči. Nice, tyhle, ty jsi jel taky se mnou challenge, bráško? Nebo co to máš za loot? Ten krokroci. Ale ty challenge jsou actually některý zábavný. Ježiš, zase za další tryhard. Já ti ukážu tryhardi v publiku, ty jebko. Já ti ukážu tryhardi v publiku, nikdo bude tryhardi v publiku. I v arenách, v publiku. Kamu, to je tak insane.
To je prostě něco jak shockwave. A, čau. Oh! Chill out, bro. Radši si savenu, hej, tu věcičku. Ty m***sku. Nice. Dokáže zdechneš na raka. Ne, pardon, nechci to si. Ok, takže modrý skin, modrý healy, ok, let's go. Za glider, by the way. Tenhle je modrý, ne? Myslím, že... Epic? Fuck? Okay, epický. No já umřu landing, jako tady... Se nemusíme o čem bavit, jako, já jsem to čoukl jak svině. Jsem retard a prostě jsem omlem vyskočil. Let's go. Ok. Už mám konečně zbraň. Prosím. Nice, ok. Ok, to už jde. Počkám si tady do té čtyřky. Trošku si to tady srovnám. Ok. Ok, dobrý, už mám dobrý loda. Tohle půjde. Mně stačí? Ok, tohle je totální bot. Jenomže, co mám já za aim prostě. Jumper můžu vzít harpunu. Polární lišák. Zdravíme do Slovenska, bráško. Ty vole, ty jsem se vám posral. Já jsem to tak věděl, kámo. Holy shit. Let's go. Ježíš, počkej. Pardon. Lomilem. Ježíš, já jsem idiot hloupej. On se mě bude pušnout, ale... Tak nebude. Ježíš, já mám dog shit aim, kámo, co dělá. Kámo, tenhle typek je tak slabý. Já to action možná prohraju, ale... Přesu taky slabý. Nechápu, jak mě hitnu. Be honest, ale nevadí. No jak? Jak mě stihne hitnout, prostě já toho člověka nechápu. Poslední dva shieldy, kurva. Ten typek je špatný, já stejně si myslím, že mě zajebe. Okay, let's go. Skara vzít nemůžu, tohle vzít můžu, heavy sniper vzít nemůžu. Tohle vyhodím. Ujel mi metal, neujel. Ok, mám všechno, ok. Ok, dobrý, chillu. 800 metalů. Asi půjdu na ten most si natěžit. Tady se zaboxu. On vypadá, že bude dobrý, kurva. Pojď, na rajdem pít tě, zajebu. Můžeme čekat na high v public, ok. A matě, nemůžu build fight, já nemám nekonečná matra. Ještě co mi dává do píči. A ten jede fightit, samozřejmě. Víč, já se bojím, že mě to neresetne to kolečko. Jako vždycky, prakticky. Kamo, můžeš mě nechat? Já už nemám matra. Ježiši, do píči, ty kokote hloupej. Co dělá? Ježiš, ty jsi nejvíc zloupej člověk na světě. Já nemůžu nic dělat proti tomuhle idiotovi. Nice.
Ježiš, to je brain dead člověk do píči. Ach jo, kamo. Jo, potřebuji zajebat, to je slabý. Já reálně mám 70 matra, jako to je všechno, co můžu mít. Tady byl někde cápek. Ale nevím kde. Je brain dead, nevím. Tenhle typek by možná mohl být jeden z nich. Má 120 matra, kámo, až jeho někdo snaj. No, že 6 lidí do píči. Já to nemůžu hrát na kempení. To nemůžu hrát na finální 1v1. OK. Do píči, já jsem nejlepší. Kurva, let's go. 300 matra, jsem docela vysnul, nevadí. Budu sedět tady v kouně. On si mě nevšimne, že jo, logicky, protože tohle toho si nevšimne. Až jakmile se začnou fajtit a ten jeden umře, tak instantně pednu a budu doufat, že low. Jestli nebude low, tak jsme to hráli, až se mi to dostavilo. OK, GG. Jestli mě to vyjde, kámo. Nemám, jako, nemám nic na outheal, jsem 100 na 100, mám 300 matra, mám ten pet ještě. Mám pet a dva ty, co to je, nevím, jak se to jmenuje. Crash pedy, to musím nějak využít. Nikdo nemůže mít Brutus minigun, to je aspoň dobrý vědět. OK, už se zajebali, no. On ho snipel, píčo. A vidí mě. Nechceš mě třeba dát win? No tak, bráško. No tak, win. Dáme si win. Co? Ne? Kde je ten týpeček? Jo! Go, kámo, holy shit. Po dvou hodinách, kurva. Kdyby doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a zatím čus.